Dane, už jsme skoro v Praze a vracíme se z Berkasova, kde jsme viděli řadu lidí migrujících přes hranice evropských zemí. To jsme viděli. No. Řekni mi k tomu, prosím tě, co je to za lidi? To by mě zajímalo taky. Já se strašně bojím, že spousta těch lidí jsou lidi, kteří vůbec nevědí, co dělají. Že jim jenom někdo řekl, že to tady bude strašně super a oni sem vyrazili s takovým obrovským nadšením, jako že změní svůj život. A že jim nevědí, do čeho jdou, protože spousta z nich neví, kde jsou. Spousta lidí, kteří jsou v Rakousku, chtějí do Německa. Přitom už vlastně v tom Rakousku by se mohli mít dobře, ale oni chtějí do Německa. A přijde mi, že spousta z nich jde za nějakým evropským snem, který není úplně jasně definovaný. A můžou k tomu mít spoustu důvodů a věřím tomu, že spousta lidí si tady fakt jako polepší, že po nich přestanou střílet. Ale pořád se bojím, že to tu nebude tak pěkný, jak oni čekali. No. Takhle jako na začátku zimy. Ale na něj hrozně hezký, jak jsou pozitivně naladěný, že ty lidi jsou jako vlastně nic nemají, počítají s tím, že se třeba už nikdy nevrátí domů a jsem hrozně v pohodě. Já si neumím představit, že by jako někdo, nejenom Češi, ale ze střední Evropy jako nadšeně pochodoval mrazem a pak fotil selfiečka s náma a prostě vlastně mu nic nemají. Ten člověk jako není na výletě a přitom tak vypadá. Ale co to je za lidi, by mě fakt zajímalo. Některý vypadá jako ITci, některý holky tam jsou krásně namalovaný a prostě jak kdyby byly fakt na výletě, některý vypadají fakt utahaně. Ale jsem zvědavý, co s nima bude za pár měsíců, protože si je všichni předávají z tábora do tábora. Oni jsou furt vymrzlejší a utahanější. Na konci skončí v dalším táboře v Německu, to už budou v tom Německu, tam se nic nezmění. Já jsem si říkal, že by byla jako obrovská šance s tím, jak oni jsou takový pozitivně naladěný, jako toho využijte ty lidi, jako v tom udržet a nabídnout jim nějakou možnost a využít toho, že, mají, že jsou jako v Evropě není nikdo pozitivně naladěný a když nám sem přijde pár desítek tisíc pozitivně naladěných lidí, tak to může být jenom dobře. Akorát, že já se bojím, že akorát všechny nasereme, oni budou otrávený, frustrovaný a že tady nebude nikdo pozitivně naladěný, takže nevím. Je to zvláštní takový, jakože že vždycky ty lidi, co někam takhle prchali, tak tam většinou jako je potom tady nikdo nevyhazoval, když prostě do Ameriky uteklo takových lidí v minulém století a před minulým a asi tam taky byli nějaký jako prudiči. Takže jsem na to zvědavý, no. Co mě jako trochu děsí, že ty lidi fakt nevědí, co dělají. Ani nevědí, kde jsou, ani nevědí, kam jdou. V tom Německu jedou do nějakého města. Já jsem neslyšel nikoho, že by řekl, jde do Mnichova. Do Německa. Takže jako co, on vystoupí v Německu na hranicích a někdo řekl, tady je Německo. On se podívá do toho Rakouska, zjistí, že je tam úplně stejný. Nevím, co budu dělat. Musíme doufat, že to ty Němci nějak zvládnou, protože byť si myslím, že by bylo daleko rozumnější, kdyby se každá evropská zem vzala pár set nebo tisíc pozitivně naladěných lidí a nějak s nima pracovala, než aby to zůstalo všechno Němcům na hrbu a oni to nezvládli. Uvidíme. Ale jsou milí. Ty lidi jsou strašně v pohodě. To by člověk fakt nečekal, jak kdo může být v pohodě, když vlastně neví, kam jde. No ne, ale tady jako převládají takový ty nálady, jako že jsou fakt jako hrozbou nějakou, ne? Nebezpečí. A tak jako každý člověk, že na sebe může být nebezpečný, ale rozhodně tak nepůsobí. Lidi jako, co posoudíš, ty lidi jsou v pohodě, jsou milí, navíc ty tam občas polovina nich jsou malí holky a malí děti. Občas tam člověk měl pocit, že je před školkou nebo před školou, takový první stupeň. Takže jako, já nevím, jakou hrozbou jsou třeba tříletý děti, že jo, jako mi nepřijdu moc nebezpečný. Jeden tam jezdí na odrážedle hrozně rychle, ale že by byl nebezpečný. Takže jako, já si myslím, že tady převládají nálady, protože nikdy nikdo neviděl. Je to hrozně legrační, že tam na těch hranicích se Srbskem tam nějaký pán jako v pohodě sekal trávu vedle těch uprchlíků. Další tam jezdil s traktorem, vůbec to neřešil, pak je na tom traktoru ještě vozil, protože to bylo do kopce. A ty Srbové, který mají ty uprchlíky hned vedle svého záhonku,
jsou z nich daleko méně vyděšený než Češi, který v životě žádný uprchlíka neviděli a nachází se několik set kilometrů od nich, takže tyhle nálady jsou, z čeho to vychází, že? No, jak to tam probíhalo na těch hranicích, jako tam, jako je, jsou záběry s tím, jak je tam všude kolem nich ten nepořádek strašný a... No, se dá udělat pěkný záběry, já jsem novinář, dobře vím, jak se dá udělat pěkný záběry, vypadal dramaticky, z podhledu, z blízka. Jako nějaký nepořádek tam je, ale neviděl jsem, že by tam byl větší nepořádek, než po běžným festivalu open airovým jakýmkoliv u nás. Kor festivalu, kde rozdává se něco zadarmo, že jo, protože jim někdo dá tady vodu, oni ji trochu upijou, pak jim řeknou běžte, tak ji tam nechá. U nás, jakmile se na festiáku něco rozdá, tak se to tam válí všude. A prostě tady nikdo nikam nikoho nehoní, že jo. Takže tam žádný velký bordel není a rozhodně si myslím, že žádný uprchlický tábor v Evropě nedokáže konkurovat bordelu, který udělají fanoušci fotbalových klubů. Neviděl jsem žádného uprchlíka, že by zapaloval na chytle a vytrhával by sedačky. Takže si myslím, jakoby, že je to srok, že v porovnání uprchlíků a našich krásných domácích raudis, kteří dělají strašný bordel a ty manévry policejní, který kolem nich jsou, musí stát strašný peníze, tak ty uprchlíci jsou rozhodně daleko, daleko levnější věc. Takže a ten bordel tam je festivalový bordel. Spousta lidí venku, který prostě pijou z flašek. Hezký je, že ten bordel se sám uklízel, protože tam bylo prostě tolik dobrovolníků, že tam bylo furt uklízeno. A chtít po někom, kdo se přesouvá z jedné strany hranice na druhou, aby se tam zastavila a uklidili, když všichni mají pocit, že jim něco utíká, to těžko. A hlavně tam fakt nebyla žádná tragická jako hromada nepořádku a přístup k těm věcem mi přišel, že mají hodně podobné jako kdokoliv jiný. Co mě překvapilo, byl jejich přístup k náboženství, jako všichni furt se hrozně děsej šílených islamistů. Vtipně, jestli pletou muslima s islamistou, že to je to samý. A my jsme tam neviděli nikoho, kdo by se modlil. A vždycky se tam jeden Korán, který tam někdo přines, dobrovolník, a nikoho to nezajímalo. Teďka na to, že se má muslim modlit, já nevím kolikrát, čtyřikrát denně, možná ještě víckrát, tak to bylo fakt vidět, že oni se z nějaký víry fakt jako neobklíčej a že ta představa tady našich lokálních bojovníků proti islámu je prostě úplně mimo. A že stejně jako český křesťani to klidně dělají před svatbou, tak muslim fakt se nemusí modlit každý den. Takže to je jako takový, to je... Počkej, takže jsi neviděl žádný kamenování? No, kamenování tam bylo hodně, že jo, tak to je tam furt, že jo, oni zastaví někoho ukamenujou, ujdou pár kroků někoho ukamenujou, furt, teď si vím, že nesou ty kameny třeba i z té Sýrie, že jo. Jo, protože říkají, ale budeme kamenovat, kluci, nevím, jak to tam vypadá, berte si každý kameny, jo, a teďka víš, jak se vláčí s těma kamenama, a tím říkáš, neblbněte, máme vlastní kameny, a oni ne, tyhle jsou ale ostrý. A říkáme, my jsme četli na Wikipedii, že ty kameny nesmí být ostrý. A to je nám jedno, my jsme islamisti, jako je to pořád, no. Furt tahají ty kameny, vystoupí z autobusu kameny. My říkáme, vozili jsme je tam autem a oni můžeme si dát k vám na voze kameny. My říkáme, nejdejte tam děti a děti nemusí, nejdejte tam kameny. No to je furt, to kamenování je samozřejmě problém, no, protože... Hlavně jako logistický, protože si představ, že třeba 5000 lidí a každý si nese 10 kilo kamenů, že jo. To je strašný, jako, to je taková hmota, tak to zatěžuje ten rozpočet. Ty vlaky, který vozí ty uprchlíky, by mohly odvíct dvakrát ten lidi, kdyby tam nebyly ty kameny. Ty autobusáci z toho byly úplně nešťastný, plný uličky kamenů a pořád všude kameny. No. To je problém samozřejmě, to kamenování jediné jako problém. No. A tak jako víš co, proti gustu žádný dišpotát, jiný kraj, jiný mráv a tak. No. Tak jo, tak díky. No.